jsem ráda, že ten název sice je takový, ale vlastně vůbec o tom nebudu mluvit, protože Honza už to všechno řekl a co mi řekl Honza, tak to zaznělo v té ranní přednášce. Takže to bude určitě jiné. Já jsem se asi jedním z důsledků rozvoje nových médií je rozšíření nabídky instrumentů, které podporují kreativitu. V první řadě je to snadný přístup ke kvantu zdrojů inspirace. Jsou to různé encyklopedie, databáze, snadno dostupné. Dále jsou to stejně jednoduše a často zdarma dostupné nástroje tvorby, nejrůznější programy a samozřejmě i výukové modely. Například na Pinterestu se na 3 prokliky naučíme složit origami jeřába. Vím, že jste všichni už složili někdy jeřába svého. Prohlédneme si nejdůležitější díla kubismu a navštívíme kurz jak milovat a malovat jako Van Gogh. Mám tam ukázku pro děti, vidíte, jak přímo. A svůj výtvor potom můžete vyfotit a upravit v Picasse a následně ho publikovat opět na Pinterestu nebo na některé ze sociálních sítí. Snadná dostupnost těchto nových nástrojů tvorby pak může vést k přesvědčení, že onen dobrý úmysl, nebo spíše jenom úmysl, záměr tvořit, vyjádřit svoji kreativitu, je pomocí těchto nástrojů poměrně snadno realizovatelný. A to vše vede k masové nadprodukci diletantských výtvorů, diletantských zde v tom původním slova smyslu, tedy odvozené od italského dilettante, což je zase odvozeno z latinského delectare, tedy ten, kdo má nějakou zálibu, nachází zálibu, má potěšení. Ostatně i slovo amatér, výraz, který někdy se používá ve stejném významu jako diletant, pochází z latinského amare, mít rád a milovat. Tyto výtvory, ty nové naše výtvory, pak obsazují a zahlcují nejenom virtuální prostor, v němž se bez varování mísí s díly považovanými za díla umělecká, jejich definici nechme stranout. Nicméně právě skutečnost, že velké množství děl různé kvality a různého druhu a možná i řádu nalezneme vedle sebe, aniž by byla zřetelně oddělena, působí na publikum vícero účinkem. Nové publikum je totiž publikem přísným, neboť má k dispozici obrovské množství matric, díky nimž může recipované artefakty srovnávat a hodnotit. Na druhé straně ale, pochopitelně ze stejných důvodů, je publikem unaveným, otupělým, přezíravým a přesyceným. Zároveň se díky výše uvedeným důvodům leckdy stává publikem pomlčka tvůrcem, které se samozřejmě stává odborníkem, což je často kámenem úrazu. Nevím, jestli se vám to někdy stalo, ale myslím si, že všichni minimálně znáte historku od někoho, kdy člen nějaké komise posuzující grant, dílo a tak dále, začal slovy, víte, já vlastně tak trochu fušuju do toho řemesla. A to je právě ten problém, který nastává. Ponechme stranou heroické výkřiky z páté cenové skupiny v restauraci o tom, co kdo, kdy by, jak taky zvládl a umí. Mým publikem jsou studenti teoretických, převážně humanitních, ne vždycky, ale je to tak, oborů. A oni spolu s námi se dneska ocitají v té nelehké roli onoho Buridanova osla, který však podle mě dneska nemá před sebou 2 kubky sena, ale má jich 10 000, 100 000. Těch kubek je hrozně moc. A při promýšlení tohohle příspěvku jsem si vybrala umělce, na němž bych ráda demonstrovala, že tvořit jako on není ani v dnešní době podpořené všemi médii a instrumenty tak snadné. Můj výběr se potvrdil, protože v lednu, když jsme měli letos státnice a kolegyně tady byla včera, dneska tady není, tak nebudu ji jmenovat, tak právě o tomto malíři
mluvila a vyjádřila se ve smyslu, když vidím jeho obrazy, připadá mi to jako dílo psychopata. A v tu chvíli jsem věděla, že moje volba byla správná a právě bych vám ráda něco řekla o tomto jakože psychopatovi, který psychopatem nebyl. Tím malířem je Cy Twombly, který se narodil v roce 1928 v Americe, ve Virginii, v Lexingtonu. Jeho skutečné jméno bylo Edwin Parker, k tomu se ještě vrátím, a zemřel v roce 2011 v Římě. Velkou část svého života strávil v Evropě, v Římě. Byl to americký malíř, sochař a fotograf, já budu mluvit převážně o jeho malbě. Byl to, pokud ho chceme někam zařadit, tak to byl umělecký kolega Roberta Rauschenberga a Jasperse Jonese. Od 50. let, v roce 59 se odstěhoval do Itálie, žil v Římě a potom v přímořském městečku Gaeta, které je asi 80 km nad Neapolí. Proč jsem si vybrala tohohle autora? Protože při pohledu na jeho díla nás asi daleko více, než třeba u Williama Turnera napadne, že tohle bychom dokázali taky. A nenapadá to totiž pouze nás. Napadlo to i Rolanda Barthese, který se přiznal ve studii Non multa sed multum, v jednom sborníku věnovaném právě dílu Twombelyho, tak on přiznává, že jednoho deštivého večera, bylo to teda 31. prosince 1978, tak možná ten poslední den v roce vybízí k různým interpretacím a tak dále. Nicméně Barthes píše, že povzbuzen k tomu, aby se chopil pera a inkoustu poté, co si prohlížel Twombelyho kresby, zjistil, že při pokusu o tvoření skvrn je dalek toho, aby se mu podařilo, cituji, nakreslit čáru, která nevypadá úplně stupidně. Cituji dále, zjistil jsem, že nebudu nikdy schopen reprodukovat tyto předlohy, dokonce ani nevím, jak vznikly. Navzdory svému neúspěchu však nadále prohlašoval, že Twombelyho umění spočívá v tom, že nás přiměje k tomu, abychom byli schopni věci vidět. Tím ovšem neměl na mysli námět, obsah, ale spíše to, co on sám nazývá jako materia prima. Tedy tady je šmouha růžové, onde je kaňka hnědé, jde o stopu tahu tuhou, o nános barvy. Doslova říká, nikdy nehledej Italy na obraze s názvem Italové. Nevím, jestli to vidíte, ale ten obraz se jmenuje Italové, Italiens, vidíte to tam nahoře. Takže to jsou ti Italové. Takže nehledejte Italy na obraze s názvem Italové. Barthes nás varuje a tvrdí, že metodou Twombelyho tvorby je pošpinění neposkvrněného povrchu papíru či plátna. Jiní teoretikové potom upozorňují na eleganci přítomnou v jeho dílech a jedna z jeho prvních větších výstav byla okomentována básníkem Frankem O'Harou, jeho přítelem, což byla vůdčí osobnost umělecké skupiny The New York School, a on jako básník se vyjádřil takto. Je to, jako by pták proletěl skrze nános barvy s výkřikem v krémové barvě a trpkou stopou křídel. Další neúspěšný pokus o Twombelyho reprodukci obrazu, tak tady jsme u těch textů, dobře. Tak, další neúspěšný pokus o tu reprodukci popsal John Bird, profesor na Middlesexské univerzitě v Anglii, který je nejenom teoretikem a kurátorem, ale je také aktivním výtvarníkem, malířem a sochařem. Ve svém článku, který jsem tady zmiňovala, můžete si ho přečíst, Disorder, nebo možná taky Order in the Work of Cy Twombly, zveřejněném v časopise Oxford Art Journal v roce 2007, líčí svoji, řekněme, doslovnou anabázi s Twombelyho kresbou z roku 1983. Proč je ta anabáze doslovná? Je doslovná, protože ten Twombelyho obraz se jmenuje anabáze, jak to vidíte na tom obrázku, a tohle Twombelyho dílo odkazuje na
slavnou známou knihu řeckého historika Xenofona o expedici Kýra mladšího proti jeho bratrovi, perskému králi Artaxerxovi II. Tato kresba je pro Twombliho docela signifikantní, protože ukazuje na jeho práci s textem a také inspiraci antickými motivy. Jak můžete vidět, název díla je vepsán v horní části kresby, pod ním je nezcela čitelné, pro vás je to skoro nečitelné, ale vidíte, že tam něco napsané je, anabázis, je tam nezcela čitelné jméno Xenofon a pak je to následované autorovou signaturou a datem. November, takže listopad, je to 20. 1983. Zastavme se u těch charakteristik. Za prvé je to ona už zmíněná Twombliho práce s textem. V encyklopediích je jeho styl popisován jako podobný styl podobný grafity. Někdy se tomu říká grafismus. Je charakteristický šmáranicemi, skvrnami a mazáním, možná mazanicemi. Ostatně používání znaků bylo určitě důvodem, proč zaujal Rolanda Barthese. Z jeho životopisu víme, že poté, co se vrátil ze studijní cesty po severní Africe a Evropě, sloužil v americké armádě jako kryptograf, takže luštil. Kromě tohoto vlivu se uvádí jeho studia v Black Mountain College v Severní Karolíně, kam se po naléhání svého přítele Rauschenberga zapsal. Tato škola byla založena v roce 1933 a byla formována myšlenkami Johna Deweyho a byla kolébkou amerických autorů, jako byl William Carlos Williams, Jackson Pollock, Mark Rothko a další. Pro nás je ale důležité, že jedním z témat mladých umělců zde, v této škole, byl vztah mezi textem a obrazem. Vznikaly tu takzvané palimpsesty, nevím, jestli to znáte z klasických studií, to je text, který je vyškrábaný, původním šetřilo se materiálem, takže oni už nemuseli šetřit, ale schválně vyškrabávali původní obraz a malovali nový. Autory v této škole spojoval zájem o symboly a symbolismus nejenom původního amerického obyvatelstva, měli rádi třeba majské písmo, ale věnovali se potom i čínským znakům, kterým podle všeho asi nerozuměli, ale připadalo jim to zajímavé, takže se jim věnovali. Nesmíme zapomenout ani na vliv dalších autorů. V souvislosti s Twomblym padají často jména jako Picasso, zmiňují se Dubuffetovy kresby Sahary, zmiňuje se Paul Klee a jeho původně německy napsaný, vydaný Pedagogisches Skizzenbuch, vydaný v edici Bauhaus. Twomblyho kolegové jsou označováni jako abstraktní expresionisté, Twombly ovšem tuto nálepku nedostává, ale stejně jako oni se v počátcích inspiroval surrealismem a metodou psychického automatismu, automatického tvoření, psaní, což je docela hezky vidět na tomto obraze, který se jmenuje Bolsena. Bolsena je italské jezero, jezero tam určitě nevidíte, vidíte tam různé jiné věci a tato čmáranice, tyto kliky, háky, možná na první pohled mohou připomínat výkres tesaře nebo architekta, takové to koltování, když si namalujete ten plánek a okoltujete, vidíte, že tam jsou ty čísla, vypadá to, že je to popsané, že jsou tam nějaké rozměry a tak dále. Ale podobných obrazců a kliky háků dříve bývaly plné bločky, které jsme měli, nebo naše rodiče měli, položené u telefonních aparátů, což už my dneska nemáme. Obraz Bolsena zachycuje takový ten moment, kdy naše mysl je soustředěná tak trošku na něco jiného. Je to právě telefonní hovor, je to přednáška ve škole, porada v práci. Zatímco ruka si kreslí nejrůznější obrazce, čmárá si. Je to takový ten prchavý polovědomý moment, kdy nejsme úplně zaujati výkladem, protože kdybychom byli, tak si nebudeme malovat nějaké blbosti.
Trošku se nudíme, ale zároveň se nemůžeme věnovat kresbě něčeho smysluplného. Je to jakási stopa, je to doklad bloudící mysli, ne zcela vědomého stavu. K tomuto tématu by bylo možné připomenout Freudovu psychopatologii všedního dne, ale tuto analýzu zdánlivě nevědomého jednání ponechme stranou. Roland Barthes také poukazuje na to, že divák těchto obrazů, publikum, může být frustrováno, protože v dílech hledá to, co je na nich napsané. O tom už jsme mluvili. Tady máme obraz, který se jmenuje Italové. Hledáme tam Italy, kde jsou ti Italové. Jsou to Italové, je to Sahara, série Virgil a tak dále. A místo toho nacházíme jenom obraz. Nicméně Barthes, i když jako neúspěšný kopista, říká, pokud má řada lidí dojem, že neporozuměli nějakému obrazu, je to proto, že vyžadují význam. Tento obraz ale žádný takový význam neposkytuje. Již z názvu některých děl, o kterých už jsem mluvila, je patrné, že Twombly se ve svém díle inspiroval antickou kulturou. V Itálii žil více než 50 let s přestávkami. Vidíme zde inspiraci apolinsko-dionýskou kulturou. Vedle antiky se ve svých dílech ale věnoval i jiným autorům, citoval, což znamená, že vpisoval do svých obrazů Kýtce, Mallarmého, Rilka, Valériho a tak dále. Vraťme se ovšem k té naší anabázi. John Bird popisuje, že při reprodukci tohoto obrazu, této kresby, začal centrálním motivem, kruhem, ale už tam selhal, už to se mu nepovedlo, už se mu nepovedlo vůbec namalovat ten první kruh, to první kolečko. Uvědomil si při té své tvorbě, při tom kopírování, že Twombyho pohyb při práci musel vypadat úplně jinak. Dokonce tomu říká, že to byla asi choreografie a mluvíme o kopírování obrazu, který má ve skutečnosti 100 cm na 70, takže poměrně malý obraz. Kruh s loukotěmi, který vidíme, je zřejmě kolo, které symbolizuje bitvu. To se v Twombyho tvorbě objevuje častěji. Je to i třeba série obrazů nazvané 50 Days at Ilium, 50 dní v bitvě o Troju z roku 78, který charakterizoval jiný malíř, jeho přítel Francesco Clemente, výrokem jiného autora Itala Calvina. Calvino totiž řekl, antické Řecko nebylo takové, jak nás v něj naučili věřit Němci. Antické Řecko páchlo opicemi, bylo to místo plné opic a kos. A byl inspirován tímto obrazem. My víme, že Cy Twombly vyrostl v prostředí zašlé jižanské slávy. Lexington ve Virginii byl a je pořád sídlem Virginia Military Institute, což je nejstarší vojenská škola ve Spojených státech v Americe. A autor sám vzpomínal, že jeho dětství bylo plné různých lidí, kteří měli vojenské frčky, hodnosti a tak dále. Takže je to téma, kterému bylo blízké. Ta Kýrova anabáze, popisovaná Xenofontem, historikem, který se osobně té výpravy zúčastnil, nedopadla moc dobře, protože Kýros tam nakonec zemřel, ten, který tu bitvu vyprovokoval, nebo to tažení, byl zabit v bitvě u Kunax. A Twombyho kresba Anabázis popisuje vlastně, Anabázis doslova znamená cesta vzhůru. Je to, původně to byl geografický název, je Anabázis, když jdete od pobřeží nahoru, do hor, protože přistanete s lodí někde na moři a jdete výše, takže to je Anabázis, Katabázis je potom, když se jdete z těch hor zpátky do té lodi. Tohle byla ta anabáze. A zřejmě to mělo popisovat také příběh malířova otce. Cy Twombly, to jméno je přezdívkou. Cy je přezdívka, on ji zdědil po svém otci. Jeho otec byl nadhazovač baseballu v Chicago White Sox a on, ten otec, také, i když se jmenoval stejně, byl to Edwin Parker, tak ji zase získal po jiném nadhazovači, takže to už byla vlastně po třetí nadhazovači Red Sox. Tady jsou asi
lidé, kteří znají sport lépe než já, ten se jmenoval, nebo říkal se mu Cy Young. To byla ale taky přezdívka. Nikdo se tam nejmenoval Cy. Nicméně, tato přezdívka Cy je zkratkou jména Cyrus. Asi znáte tu Miley Cyrus, což neznamená nic jiného než Kýros. Cyrus je Kýros, to si vlastně neuvědomujeme. Stejně jako Homer Simpson je Homer a stejně jako Jason Bateman je Jason. Je to ten biblický řecká postava, takže všichni mají starořecká jména. Proč jsem ale tyto dva experimenty nezdařilé? Máme tady dva autory, Johna Birda a Rolance Barce, kteří byli neúspěšní ve své kopii poměrně triviálního díla. Chtěla jsem ukázat totiž, že unavené publikum se dá probudit seznámením s procesem tvorby a je dobré si jej vyzkoušet právě na někom, kdo je na první pohled snadno kopírovatelný. U Michelangela by, většinou z vás jste pedagogové, by to studenti vzdali rovnou. Twombly se zdá jako dobrá výzva. Na případu anabáze lze také demonstrovat tezi, že skutečný umělec musí být schopný svůj výkon zopakovat. Nemá to být jenom ojedinělý výkřik, takové to štěstí začátečníka. Anabázis vznikla až v druhé půlce autorova tvůrčího období, známé díla předešla i následná. Víme, že z posledního období pochází například slavná série, zde viděná Bacchus, vznikala v letech 2005 až 2008, malíř zemřel 2011. Tyhle obrazy mají, co se týče rozměru, zhruba 3 na 4 metry. Jejich extaticky červené čmáranice odkazují nejenom k zálibě tohoto bujarého božstva, Bacha, Dionýsa v oslavách a červeném vínu, ale také zřejmě odkazují na jeho orgiastický konec. Byl rozsápán bakchantkami v rauši, znáte to, aby potom zase ožil jako symbol koloběhu života a smrti. Nezapomínejme na to, že umělci v době, kdy tohle tvořil, Cy Twombly měl téměř 80 let. Stejně tak je velkorysá jeho skoro poslední série pivoňkových květů. Tyto obrazy mají na délku 5,5 metru. A velké květy, jak vidíte, jsou malovány jakoby v chvatu, jsou na obrazech je rozteklá barva. Nicméně zkuste si nechat roztéct barvu správným způsobem, aby to vypadalo takto. A jsou doprovázeny i vepsanými japonskými haiku, tady nemáme. Pivoňky v Asii symbolizují vznešenost a hojnost. Tyto dvě série podle mě ukazují, že autor se ani v pozdním věku nestal epigonem sama sebe. Snažil se překonat předešlé úspěchy, což se ne každému umělci podařilo. Za mě osobně je to třeba pozdní Picasso, ale to nechávám nedořešené. Z celého experimentu s kopírováním lze ukázat na provázanost tvůrčího procesu se smyslem výtvarného umění. Nechci mluvit o otázce hodnocení, to bych si ani nedovolila. A na důležitosti oné materia prima. Pořád se pracuje s nějakou látkou, s materií, s materiálností. Svůj příspěvek zakončím slovy Nelsona Goodmana, který v jazycích umění mluví pro souhru emocí a intelektu při procesu pochopení díla a říká, to, co uměním poznáváme, pocítíme až do morku kostí, v nervech i svalech, stejně jako ve svých myslích. Veškerá vnímavost a citlivost se účastní tvorby a interpretace symbolů. Děkuji.